A kluci z Jankova, 10 gólů, kdy pak jste je naposledy dostali? No, já už si to moc nepamatuju, ale naposledy v dorostu asi. My jsme hráli B třídu asi před 5 lety, tak jsme dostávali docela taky šišky, tak 8 gólů třeba. No, pár let zpátky v dorostu. Utkání Jankov-Jankov, jak to, co vám to přineslo, co vám to odneslo a jaký to pro vás bylo? Tak přineslo nám to pokoru do dalších let a zápasů a to, že musíme dál a víc pracovat na sobě. Jo, měli bychom zlepšit tréninky, aby jsme hráli tak jako oni. No, přineslo nám to takhle přátelské utkání a zjistili jsme, že soupeř může být i daleko více kvalitní a měl bychom zapracovat na tréninku. No, určitě covidová pauza. Jak dlouho jste nebyli na hřišti? No, nějaký pátek to bude. Bychom se snažili chodit s partou, aspoň zaběhat si, dát si fotbálek, ale určitě to je znát, že ty tréninky nebyly vlastně furt a ta pauza tam byla velká. No. Dáte dohromady manžel? Hrozí nebezpečí, že po té pauze spousta kluků se na to vyborné, manželky je nepustí a budou spíš doma? Ano, hrozí to tím teda, protože spousta lidí teďko skončilo, takže to dáváme dohromady teda, že chybí spousta lidí, takže uvidíme, jestli začne nová sezóna, kolik nás vůbec bude, teda jestli něco se ženem, nebo jak to bude pokračovat dál. Ty seš mladší než kluci, jak je to s mladými? Já mám dojem, že mladých pro fotbal je hodně málo a že se těžko prosazují a vůbec jako ta mládež ten fotbal spíš hraje někde na počítači než na hřišti. Tak je to tak, už kluci v mém věku nebo dokonce mladší už ten sport tolik nehraje, už tomu nevěnují tolik času, ale když se srám třeba tady v Jankově u nás, tak kluci v mém věku tady nějaký jsou a myslím, že do toho Ačka můžou nějakým způsobem přispět. V čem byl SK Jankov lepší než vy? Ve všem. Krásná odpověď. Co byste vzkázali svým fanouškům? Ať nás nadále podporují jako doteď, aby na nás nezanevřeli. Asi myslím, že jedna porážka, obzvlášť takovým soupeřem, to zase není takový problém, no, jako zanevřeli, nezanevřeli. A co ty, jak to vidíš výhledově? No, tak já doufám, že seženeme nějak pár schopných kluků do Ačka, že potrénujeme a popereme se o nejvyšší příčky. Chlapi tady, kolegové z SK Jankov mají chlapi, kteří tutově hráli někde v Českých Budějovicích, prošli soutěží možná i ligovou nebo aspoň tréninkovým centrem. Kdo tady z Jankova od vás kopal nejvyšší třídu? Tak máme tu pár kluků, kteří hráli vyšší třídy v dorostu, ale tak krajský přebor si myslím, že tady s nás nikdo nehrál. A jak to vypadá s dorostem nebo žáky? Budete tady něco mít? Takhle dorosty s žáky teda máme dohromady s Ratnířicema a s Velíší tuším. A teďko teda vlastně dorost teďko tady není, je tedy v Ratnířicích, takže teď už jsou vlastně kluci, co tady vyrostli, jako je Honza Šperlíků, tak ty už teďko se přidali tady do Ačka, takže jsme získali nějaký kluky, ale pak ty mladší už teda zase hrajou v Ratnířicích, takže teď je moc nemůžeme použít. Honzo, jaký to bylo dostat se mezi chlapy? Tak je to velká změna, je to tvrdší fotbal, rychlejší oproti tomu dorostu, ale zase je to víc fotbalovější, víc na balonu, víc o technice. SK Jankov, 383 obyvatel.
Jak je možný, že všichni hrajou dobře fotbal? No, tak to bude asi tím, že z Jankova tam není ani jeden hráč, ale všechno dojíždí z Budějovic a okolí. Kolik hráčů z vaší party prošlo Dynamem České Budějovice? No, bude jich víc než polovina, si myslím. Určitě polovina. Myslíš si, že takové přáteláky, jako byl dneska tady v Jankově, vám něco přinesou? Tak přinesou nám... Myslím, že jsme si zahráli jakoby fotbal, dali jsme nějaký góly, taky spíš sebevědomí, jinak je to spíš takový jako nezranice a udělat si krásný večer. No ona ta pauza způsobená covidovou nemocí v republice poznamenala určitě vývoj jako tréninky a všechno. Jak jste se s tím vyrovnávali vy v Jankově? Tak měli jsme individuální tréninky, každý to pojel podle sebe. A myslím si, že v Jankově jakoby kluci to berou docela vážně, aspoň si myslím já teda, a každý na sobě jako pracoval, takže ale už jsme rádi, že jsme se dostali teď na hřiště a že můžeme být spolu. Hlavně v té kabině ta parta chyběla. Já jsem se koukal na internet, na váš Jankov, a vy tam musíte mít ohromný zázemí. Tak zázemí máme velice kvalitní, to musíme poděkovat panu starostovi, Jilkovi, obci celkově i sponzorům, protože my jako taková malá obec samozřejmě schánět dneska peníze je hrozně těžký, ale daří se nám to, i ty generace před náma tam budovali a my se v tom snažíme pokračovat. No. Kde jsi začínal s fotbalem? No v Jankově jako dítě, ale pak jsem prošel Dynamem a v 16 jsem se vrátil do Jankova, od té doby jsem tam. No, otázka stejná. Já jsem začínal taky v Jankově jako malý žáček. Ale když se to tam pak v Jankově nebyla mládež, tak jsem šel do Žab, to je kousek odtud, a pak jsem se tam vrátil. Takže asi od 17 let hru zase v Jankově. No a to by dám otázku, která nebude podobná. Jak se ti hraje s profíky? Jo, tak s profíkama se hraje fantasticky, protože můžete si dát takový přihrávku, ale to je jako i s neprofíkama nebo s amatérama. Tady na té úrovni ty kluci jsou šikovní, takže si myslím, jako, že v tom není problém, jestli je profík nebo amatér. Máte problém s kádrem u vás? To nemáme, počtově je nás dost, kvalita, no, jako na ten krajský přebor furt hrajeme, vlastně co jsme spadli z divize 2.16, tak hrajeme furt do nějakého 3. a 4. místa v krajském přeboru, takže furt říkám, na tu naší obec jsme jako spokojení a problémy úplně s kádrem nemáme. Co byste vzkázali protihráčům ze Sokola Jankov? No, aby byli furt takový, jak jsou, super kluci, a fotbalově si myslím, jako, že můžou to dotáhnout taky do první B třídy určitě. A přeji prostě, aby fotbalově prostě to tady vyhráli a bavili se hlavně fotbalem. Stará garda Jankov. Chlapi vypadají výborně, tak jaká pak stará garda? Pánové, vy jste hráli zhruba před 40 lety v Jankově fotbal. Byla tady taková travička? No, tak já pokud můžu za sebe říct, nebyla asi tak dobrá kvalita toho hřiště, ale to je normálně běžný. V té době byli dobrý fotbalisti, ty placi nebyli takový dobrý. Jo? Dneska mají krásný míče, my jsme hráli s míčem a měli jsme jeden míč na celý zápas, ale byli dobrý fotbalisti. Já bych chtěl říct, jestli můžu, teda já jsem do 27 let hrál za Votice, kde jsem strávil krásný léta, ale ty nejlepší 10 let, který jsem hrál za Jankov, to byly ty nejlepší moje fotbalové léta, který jsem tady strávil. Když jste začínali, měli jste šité míče ještě propichované jehlou, nebo už jste měli takové balóny, jaké vidíme dneska v televizi? Takové balóny jsme neměli, měli jsme balóny, které byly opravdu propichované jehlou, a když se dala hlavička, tak to bolelo. Ale na to vzpomínáme sice rádi, ale zase musíme říct ty okolnosti, které nás tomu vedly. My jsme měli fotbal rádi od mládí. Takže tady byla škola, tady ve škole nás pan ředitel, potenciálně pan Hrabík, který tady dělal šéfa toho fotbalu, vždycky přemluvil, aby jsme šli hrát, a my všichni, kteří jsme byli v žákách, v dorostu a posledně v Ačku, jsme si toho vážili. Samozřejmě, že tady byla takový situace, že jsme přišli na hřiště a pan Hrabí říká, vemte si kosy, půjdeme na trénink. Takže jsme to nejdřív museli posekat těma kosama, což
Zase na druhou stranu musím říct, že dneska ty kucí to mají všechno usnadněné, ale my jsme začínali opravdu od té píky, takže znamená posekat, uklidit, pak hrát. Samozřejmě se jezdilo svýma autama, motorky, kola, všechno možné, ale to byla láska k tomu fotbalu, která nás vedla a nezapomněli jsme na to. Jaký systém se hrál ve Voticích a jaký v Jankově? Já pamatuju, ne jako fotbalista, že začínalo se 3-2-5 s tím, aby útočníci byli hlavní v manšaftě. Ono se to pak postupně změnilo, že dneska všichni brání. Jaký fotbal nebo jaký systém hrál Jankov a jaký systém hráli Votice? No, Jankov a Votice, to je asi, já jsem v té době hrál s těma klukama, který hráli ve Vlašimi druhou ligu, jo, a v podstatě jsem do toho systému ani se nedokázal nějak prolnout, protože tyhle ty hráči mi to v podstatě nedovolili, jo. Ty hráli svoji hru a když já jsem zkazil míč, tak jsem dostal vynadáno, když oni, tak to bylo v pořádku, jo, a potom Proto mi tenhle ten fotbal tady v Jankově, kde se hrál takový opravdu fotbal pro lásku, kvůli lidem, kvůli sobě, tak proto mi asi přilnul k tomu srdci víc. Dobrá parta tady byla. A dobrá parta, pochopitelně. Jaké byly sprchy, když jste končili? Kýbl? Občas i v potoce, v Kotýšance, to bylo. Když to neteklo, jsem nešel třeba čerpadlo nebo něco, tak v Kotýšance. Ale ty pionýrské léta jsme samozřejmě zažili, nikdy jsme na to nezapomněli a nikdy jsme si nestěžovali. Takže je potřeba říct, že to, co mají ty dnešní fotbalisti, je obrovský luxus. Jo? Já si myslím, že je to dobře, ta společnost nějakým způsobem roste a zlepšuje se všechny podmínky a je potřeba, aby to takhle šlo dál, aby se prostě do sportu a do tohohle toho, v tom mládí jako projevilo daleko víc těch peněz a té lásky a aby se tomu věnovali i ty lidi, kteří to mají jako zodpovědní, jako trenéři i v té škole, prostě, aby to takhle bylo dál. Ale já si myslím, že je vždycky dobře u toho fotbalu ty mladí lidi podržet. Jak bylo by to naposled, když svoje lodě prošli.